Já vás vítám u dalšího tutoriálu, tentokrát pro Sony Vegas a připravil jsem si pro vás takový menší návod na maskování textu. Pokud jste viděli ukázku tutoriálu, tak víte zhruba, jak to vypadá, pokud ne, tak já vám to alespoň takhle přehraju v té časové ose. Je to zkrátka takový efekt, nebo taková spíš možná sloučenina vrstev, kdy se nám takhle po kouskách objevují kousky toho textu a vlastně vygenerují se nám postupně v ten celý text. Je to jednoduchá věc, využíváme pouze masek, průhlednosti, měl by to zvládnout úplně každý v jakýmkoliv Vegasu. Takže poměrně často používaný efekt s maskama se dneska pracuje dost. Pokud sledujete hodně herní videa nebo nějaký ty modernější, tak víte, že se ty klipy často zkracujou, je to třeba jenom na 40-50 sekund a všichni se snaží ten obraz zničit, rozkouskovat, prostě je to takový moderní trend, tohle patří jeden z těch, do těch používaných efektů. Takže takhle vypadá ta montáž. Radil bych to do těch tutoriálů, kdy se snažíme synchronizovat obraz se zvukem. Tam jste viděli v té ukázce, že tam byl takový zvuk jakýsi skřípání, jakýsi cvakání elektronického nebo elektrického. Takže s tím jsem takhle jednoduše pomocí masek, když si to přehráme Vegasu, jo, tak jsem jednoduše pomocí toho sladil i ten obraz, jo. Jenom jsem nakouskoval text, poskládal to za sebe a někde změnil průhlednost, ono to vypadá, že to tak různě publikává a tak dále a tak dále. Takže jinak pokud ten text by někdo chtěl, ten text, ale pokud by chtěl někdo přímo ten zvuk, tak ho dám zase na úlož, to můžete si ho stáhnout. Pokud by ho tam náhodou nedal, tak se přihlašte, já ho tam nahraju, kdybych na to náhodou zapomněl. Takže můžeme se pustit do práce, já si zase tady vezmu jenom ten zvuk. Najedeme si někam do místa, kde budu mít prostor. Doporučuji si vytvořit několik videovrstev, nejlíp 3 až 4, záleží na tom, kolik těch masek tam chcete vytvářet, jak velký ten text máte, nebo spíš kolik toho textu tam máte, jak moc to chcete ten text rozkouskovat. Takže, aby jsme si vysvětlili zase, na čem to je, je to vlastně něco podobného jako jsem ukazoval s tím blikáním toho obrazu. Zase najedete si na tu zvukovou stopu, vidíte, kde máte tady ty zvukové efekty, v mém případě to je jakýsi praskání, takže když si to přehrajeme, jo, já tady krásně vidím ty místa, takže přímo do toho můžu vlastně dělat, skládat ty vrstvy. Zase je lepší, když vidíte, že se zase posuneme po frameu a míň než o frame to nejde, takže je lepší si ten zvuk takhle vychytat, aby vám to přímo do toho frameu skočilo, takže mě to tady bude akorát vycházet, jo, vždycky jeden frame, druhý, třetí, další zvuk, čtvrtý, další zvuk a podobně, jo, takže takhle, aby se to měli sladění, pokud máte možnost, pokud už s tím samozřejmě nemůžete hýbnout, tak si musíte poradit nějak jinak, no, musíte to prostě naštelo tak, aby to zhruba nějak sedělo s tím zvukem. Takže my si vytvoříme text, nebo vytvořte nějaký text, já si ho tady jenom skopíruju. Takhle si ho přesunu sem. Tak. Tohle je náš původní text. Tady vlastně vidíte, že tady mám třeba poslední ten zvuk, takže já si ten text posunu teďka sem, tady vlastně už ten text bude vidět celý s plnou průhledností, takže tady s ním neuděláme nic. Vytvoříme si teďka jeho kopii. Kopie se dá vytvářet rychle tak, že označíte si ten klip, kliknete a držíte levý tlačítko myši, stisknete CTRL a táhnete doleva nebo doprava. Já si to udělal teďka špatně, takže teďka. A vytvoří se vám automaticky kopie. Teď se vás to vytvoří, jestli chcete vytvořit kopie nebo referenci, my chceme kopii určitě.
Takže a takhle si zkrátíme ten text, tu textovou vrstvu na takový kousíček. Bude se nám tam ujevovat jenom vždycky na pár frameů většinou, takže stačí nám opravdu jenom kousek. Najedeme si do místa toho prvního zvuku, což v mém případě je tady. Teďka to mám krásně i sladěný vlastně s tím textem. Mám ho tady přímo na začátku. A najedeme si do punk rocku toho textového eventu, takže teď jsme v punk rocku, já si tady vymažu ty původní masky. Najedu na začátek. Takže to vymažu. Takže tady normálně byste si vytvořili nějaký ten text, pak najedete do punk rocku, buď přes tuhle ikonku nebo přes pravý tlačítko Video Event Punk Rock a zaškrtneme možnost maskování. Teď se vezme tenhle nástroj pro vytváření masek a vytvoříme masku. Teď záleží zase na vás, jaký ty tvary vytvoříme. Já vytvořím, dejme tomu, takovýhle trojúhelník, kdy si vyříznu pouze tady třeba tuhle tu část. Pokud se vám to nepovede, tak si stačí teďka vzít. Buď tu mašku úplně vymažete, nebo samozřejmě přes CTRL-Z zkrátky na klávesnici si můžete posouvat zpátky o kroky. A já si jenom tady vezmu ten nástroj výběru a kliknu vedle, kliknu tady do toho místa toho bodu a když podržím Shift, tak si ho můžu ten bod posunovat jak chci a upravit si tu velikost, ten tvar té masky. Takže tohle to je první maska. Tady vlastně bude jako kdyby černo a jakmile nám tady vlastně skočí ten zvuk, tak tady se nám objeví vlastně ten první kousek toho textu. Tady vidíme, je to dva framey, než se nám tady objeví ten další zvuk, takže tady to můžeme zatím takhle zkrátit. A první ten kousek dáme mu poloviční průhlednost. Ono to bude vypadat tak, jako kdyby to bliklo. A teď si vytvoříme tu kopii toho dalšího textu, takže tu jsem ten samý klip a ta samá kopie. A tady naopak dáme tu průhlednost zpátky a ono to udělá vlastně tenhle ten efekt. Jo, že ono tady je průhlednost poloviční, tady je plná, takže ono to jako kdyby takhle blikne. Tohle to je první, tohle to je jako kdyby ten začátek. Tak, teď si vytvoříme další tvar té masky, další kousek toho textu, takže zase můžete si vzít jakoukoliv kopii, nejlíp zase třeba tuhle s tou plnou průhledností, takže označím, kliknu a držím levý tlačítko myši, stisknu CTRL a vytvořím si další kopii a najdu zase zpátky do pankropu. Tady si tu masku akorát předěláme, jinak pozor, jak jsem upozorňoval už několikrát, pankrop si vytváří automaticky klíčové snímky, takže zkontrolujte si, kde jste najetí v časové ose, vždycky buďte na začátku. Tady. Najedeme zpátky do masky. A teď si tu masku můžete buď vytvořit úplně novou, nebo čerpat tady z týhle, takže zase klikneme vedle. Najedeme si na nějakého toho bodu a ten takhle předěláme. Třeba takhle. Tak, tohle bude další. Tady možná to můžeme upravit takhle třeba. Tak, třeba takhle to můžeme mít, to je úplně jedno, to už záleží na vás, jak to chcete mít. Tak. Tak, třeba takhle. To bude další kousek. Ten zatím vynecháme, zase vytvoříme kopii, nejlíp do nové vrstvy. A tady si vytvoříme zase třeba nějaký ten třetí tvar, ten další kousek toho textu, takže třeba zase klikneme vedle, klikneme na další bod, na další nějakýkoliv bod. A tady si vytvoříme tvar třeba jenom tady toho textu. Musíme si najít semka, aby jsme to viděli samozřejmě. Co upravujeme, tak. Takže třeba můžeme, já nevím.
jsem to nechtěl. Takže třeba takhle to může vypadat. Tak, to jsou tři základní kousky. Teď už je stačí jenom za sebe nějak poskládat, ovládat tu průhlednost a je to. Takže tenhle se nám objeví jako druhý, třeba tady ten koncový, tady ta koncová část. Takže tu můžeme dát zatím teďka dolů. Do toho místa druhýho, takže ono to bude vypadat teďka takhle. Tak, ten třetí kousek dáme zase hnedka za to. Tady pardon, si vytvoříme zase kopy, tu posuneme sem. Tady mu změníme průhlednost na 50%. Takže to teďka to bude vypadat takhle. Tady to dáme pryč. Tady můžeme naopak zase přesunout sem zpátky ten první klip úplně. Takže třeba takhle. Jo, teď už prostě záleží na té kombinaci. Vidíte, jak to skáče, to už prostě vidíte sami. Jo, takže teď to stačí nějakým způsobem dohrát do konce, různě to nakombinovat. Takže tady třeba posuneme, vytvoříme kopii, stáhneme průhlednost. Tady třeba tenhle ten klip dáme sem, OK, tady dáme plnou průhlednost. Tak, ještě musíme vytvořit, tady klidně to můžete prodloužit teďka, to tady třeba už může zůstat takhle. Semka přidáme další, třeba tenhle. Tak, takhle, já zase orientuju se vlastně podle těch zvuků, takže to může vypadat takhle. Tak, teď to vypadá takhle zhruba. Jo, takže tohleto je nějaký ten finální produkt, jo. Není to úplně tak dokonalý, jak to bylo třeba předtím, jak jsem to měl tady. Tady jsem si s tím samozřejmě vyhrál, ale to byste tady akorát na mě se dívali, jak já tady si s tím hraju. Jde o to, abyste viděli ten princip. Různě rozkouskovat ten text pomocí masek, změnit průhlednosti, různě ty kousky poskládat za sebe, aby se to střídalo, jo, takže tady ten kousek zleva, pak třeba ten poslední zprava, pak třeba skočí tam prostřední, společní průhledností a podobně. Takhle to za sebe různě naskládáte, jo. Tady třeba ještě můžeme přidat tady ten prostředek, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, třeba sem, tak, změníme průhlednost. Jo, takže tohleto je maskování textu s nějakým zvukem, zároveň třeba se zvukem, jak to můžete používat. Takže pokud byste někdy dělali třeba nějaký video, měli se tam nějaký třeba podobný zvuk, tak můžete vytvářet třeba jednoduše ve Vegas takovýhle konečný třeba titulek a podobně. Takže doufám, že se tutoriál líbil a u dalšího čau.